Hlavne je nepanikáriť. Už mi dneska pozol... Dneska... Však je... Dáva, dedičím na! Čo? Ja skumuje na mne, na. Zopuje. Zoom. Počkaj, neviem, či nie je na sile. Aj, kurva, čo si mi to povedal za egyptštinu, ty koko? O, no, na zadovu! Last player standing. 105, fun, 100 fray. Hej! Do piči! Hlava? Ono, ja na hlavo. Čo? Neviem, či neviem, či tomu istému sme dali. Poď si predtým, lebo mal diabe. Čo to bolo? Pante. Za vás. Ja som ho nevidel. Spike planted. Bez piči. Tá soka mi zmore, tak kde ste? Však bomba. Tá soka mi zmore, ha, dieri. Help, help, no! Akože to je pohode. Ako poviem ti pravdu, to sa môže stať, lebo však se... Čo? ČO? ČO PROSÍM? Klipni to hneď, čo sa stalo! ČO? JAK? Pojebaný kokot. Maďarský pičus do piči! Na teba pošlem slotu, ty kokot! To si robíš piču. Ujebali mi koleso! Kde mám moje koleso? Dajte mi koleso! Zas! Čekaj, ja už si zvedám. Nejaký kokon! Jeden je mi chybal! Kto zomrel? Bečka, ktorý si ty do piči? Tady ty kokote! Ty kokot! Nebudem na tričku! To je proste, prečo to nedal hit mi povedz! Kde sú hitboxy? Oh man, if they push hate, don't smoke man, have a plate. What? Haló! DO PIČI! S UPDATEOM! Kurva! Vy ste prijebani. Ale starý, tak poď, čo robíš? NEHOVOR NA MĚA! Forkete! Kecáš. Dvaja short. Dobrý, začítal si. Paka ničie volu, ničie volu. To je sprava. Moooo. Ste to úplne prejebali úplne. To bolo asi jasný beat. Dobrý reportka, jo. Dobre. Kamo, oni sú M-kotí. Oser fotrový kokotý dement. Zato nám... Opa. Čo si povedal? All new. Ty bola stala z mŕtvych do piče. Čauko, Neil. Bože, ja to som stala. P***.
právě jsem psal ďáblu, čavec. Jau, moje hlava. Oh, je, buď dobrá. To ty... Já jsem se zlakol. Čo? Co pojď, se zlakol? Oni mi povedali, že jsi mrtvá. Jako, že jsem mrtvý. Oh, shit! Co jsi robíš? Dobré. To já nic, co ty jeb? Doprava. Peťka, kot. Oh. Ne, do moře, do moře. To nedrží nejak extra dobré, ale je to prostě štýlovka. Koko to máš ve fule? Ja! Můžete nám tady nechat na patrolování potom nějaké LSSD jednotky z možného důvodu, že by to znovu ty pokračilo. Koko, to jaký by prezident vyšel. Těbe jebe. Ako reálně v Amerike, keď vězli prezidenta, kámo, abo jen papeža či kokot, tak hen tak išli tolko policajtov. Včera jsem na soustruhu, přijdu domů, co čekám? Teplou večeři od svý ženy a ta skurvená čupka mi tam dá studenou večeři se. Zlámal jsem tý svininovi. A potom jsem jí zlomil loket, amigo. Tomu děcku, co jsme spolu měli, jsem dal granát. Studenou večeři, amigo. Puta madre. Zasraná sviněva. Zasraná svině. Tak jsem jí zlomil ruku v loktě. Ať si to zapamatuje, co dává na ten stůl. Nevím, jestli se dává dodu, ale... Fú. Ako trošku jsem se dopotil, popravdě. Si, mrzí mě to, amigo. Je mi... Mě je hamba, když o tom mluvím. A to bylo všechno jakože náhoda? Hamba, že se mi doma něco takový uděje. Jakože je fakt po piči urobiť... taky ten potrvák. To bylo... Jebená... Sex me now. Vyčera. Sex me now. Sex me now or never. Are we gonna sex forever? To je jaká louna vec. Sex. To je pičovina, chlapci moji. To je ASMR? No dobré. Dúfam, že ste to mali na reprákoch. Pre tých, ktorí neboli na streame, tak ďakujem všetkým za rok 2022 a vstupte do nového roku brutál s krokom. Čauko, užívajte a vidíme sa prvého. Čau.